České Třebové jsme zaznamenali stížnost na nevyvezení odpadu ze strany společnosti, která tuto službu zajišťuje. Případu došlo v lokalitě Vily. Kontejner nebyl zaopatřen, přestože pracovníci na místo dorazili, což potvrdila i evidence jíst. Díky určitému nedorozumění, kdy osádka viděla zavřenou bránu a neskusila nebo nezjistila si, jestli ta brána je odemčená, viděli zavřenou bránu a kontejner nevyvezli. Tento přehmat byl vyřešen během několika dalších dní. Vyskytly se však i nedostatky s odvozem tříděného odpadu. Možnosti společnosti jsou omezeny počtem zaměstnanců, vozidel, kontejnerů i sladěním operací s firmou zajišťující zpracování některých odpadů. Ty se zejména o svátcích hromadí. Je samozřejmě odpadu více, protože Vánoce přinášejí při konzumním způsobu života zvýšené množství odpadu. Největší nepořádek byl zachycen v lokalitě Na Špici. Tam je však problém mnohem složitější. Bohužel neodkládají odpad pouze občané České Třebové, ale naučilo se spousta jiných občanů a myslím si, že i organizací. Nalézt přijatelné řešení ale není snadné. To, co se děje na té Špici, asi řešitelné není, protože když budeme přidávat kontejnery, tak bude přibývat odpadu a bude v podstatě město Česká Třebová bude platit likvidaci odpadu z jiných obcí. I přes některé nesnáze byla většina obyvatel s odvozem odpadů v uplynulém svátečním období spokojená. Bylo to výborný, ano, čisto, pěkně, jo, chlapi makali, no. Žádný nepořádek jsem neviděla, takže dobrý. U nás to bylo v pořádku. Už loni odváželi, no, takže tohle nám vyhovuje, je to perfektní, my jsme toho měli tolik. A možná právě v množství odpadu, který společnost vyprodukuje, je zakopán pes. František Kusý o IKTV.